Říkám, já jsem soustředil na ten hokej, no spíš. Já jsem fakt nějak školu ani přes tohle jsem neřešil. Co nejvíc tě třeba bolelo od toho taťky, jako jestli ty fyzický nějaký jako věci, nebo ty právě ty nadávky, je to zesměšňování, to nějaký snižování prostě toho sebevědomí. Jo, to snižování sebevědomí, to já díky němu já nemám žádný sebevědomí až doteď. Jako snažím se to nějak jako dohánět, ale nejde to, jako získat ho nějak, to je těžký. A takže od mala už vlastně kvůli tomu hokeji, začalo to tím hokejem, tím ponižováním po každém zápase, tréninku, tak jsem prostě to sebevědomí nikdy nemohl získat, protože už od mala jsem vlastně byl vystavovaný tomu, že jsem nejhorší. Takže a furt jsem to poslouchal. Tak ono, když to prostě člověk poslouchá už od mala, tak se těžko často přenáší a těžko, jako když to slyší od rodiče, tak prostě to je to, co by mu měl dávat to sebevědomí, to zdravý sebevědomí, aby prostě věděl, že je dobrý, že se mu daří a tak. Takže to sebevědomí, to je asi nejhorší, co mi jako provedl, jako když jsem byl malý, od tom malém věku, jako, že to se mnou táhne doteď, no.